Vaše knížka byla skvělá, děkuji. Já musím asi poprvé to tady řeknu. My jsme se dohodli vlastně s nakladatelstvím, která vlastně, který vydával první knížku. A vydáme druhou knížku. Už jsme, už jsme se na tom dohodli v pondělí a jste vlastně první, kteří to teď budete vědět a víte to. A budeme se snažit, aby nejpozději 1. dubna vyšla druhá knížka a vlastně bude to o zakládání hnutí a vlastně to naše, cestování po jednotlivých stáncích a uh, bude to, bude to o nějakém fungování fungování uh, vlastně moje a toho mého týmu, který je kolem mě a vás, kteří na těch stáncích jste. To jsou ty fotky, která, které vlastně uh, moje kolegyně Jatka dělá vlastně a která kolem toho běhá. Takže já doufám, že se vám bude třeba taky líbit, bude to taková reportáž, bude to reportáž. Bude to o tom, co vlastně bylo od toho vydání té první knížky, až, až vlastně teďka to uzavřeme toho 1. dubna. Takže jestli se vám líbila první, tak dává na to naváže, ale ta bude trošku taková jiná než ta první. A vlastně za to děkuju. Nakolik vás pan Klima usměňoval?